Jak by vypadal notebook od Intelu? Ano, četli jste název videa správně. Intel nedělá jen mini počítače do kanceláří. Společnost už dlouho působí také na poli notebooků. Skoro odjakživa ukazoval Intel na konferencích referenční laptopy s jejich hardwarem. Následně se snažil zaručit zákazníkům kvalitu, pečetí Ultrabook nebo nyní Intel Evo. Zdaleka nejodvážnější počiny přicházejí ovšem až v podobě notebooků, jako je Nuk M15 Laptop Kit, které Intel nabízí ostatním výrobcům, kteří si je mohou upravit podle svých potřeb. Mně se ale dostal do rukou naprosto čistý model přímo od Intelu. A jedno vám řeknu, chci, aby Intel vydával vlastní notebooky. Má totiž rozhodně co nabídnout. Na první pohled nevypadá Nuk M15 vůbec zajímavě. Vlastně vypadá jako kopírka velkého MacBooku Pro. MacBooku z roku 2015. Design prostě není nejmodernější, naživo nevypadá stroj moc prémiově a chybějící logo nebo tak něco vytváří dojem nějakého inženýrského prototypu. Což v podstatě tento kousek je. Ostatně se jmenuje Laptop Kit. Je to základ pro ostatní menší značky, kterým chce takto Intel vypomoci a dostat je na trh s notebooky. Což je chvályhodné. I když ale nevypadá Nuk působivě, tak působí v ruce skvěle. Kovové tělo je velice kvalitní, vše perfektně lícuje, displej se dá otevřít snadno jednou rukou a velikostí není sice tohle nejmenší nebo nejlehčí 15-palcový notebook, ale není ani nejtěžší či největší. Je tak nějak uprostřed trhu. V batohu se přenášel pořád snadno a pohodlně, ale rozhodně mě jeho míry nepřekvapily. Než se dostaneme k hardwareu, tak bych shrnul všechno okolo. Klávesnice je překvapivě solidní, stisk kláves je fajn, podsvícení velice dobré, rovnoměrné a některé klávesy svítí i lehce modře. Škoda, že není i modře vygravírované logo Intelu na výku, ale to by musel Intel chtít tenhle kousek vůbec prodávat lidem. K tomu až později. Klávesnice je tu jednoduše dost dobrá, nicméně není určitě ve své třídě nejlepší. Mezery mezi klávesami jsou zbytečně velké a celkově je kolem až moc prostoru. Když tu nejsou reproduktory vepředu, vedle klávesnice, tak co to místo? Proč tu tedy není radši, já nevím, numerický blok? Proč je tak malý ten touchpad? Touchpad, který navíc nepůsobí vůbec dobře. Prsty po něm kloužou celkem dobře, ale klikání je dost nepříjemné a v některých částech touchpadu jde hodně stuha. Vážně nerad jsem ho používal a od drahého notebooku bych čekal mnohem víc. Stejně tak přední kamerka je podprůměr a i když je na výku spousta mikrofonů, tak zvuk z notebooku je taky dost podprůměr. Naštěstí je tu ale spousta dalších vlastností, které vám tyhle neduhy mohou vynahradit. Ty mikrofony slouží například pro probuzení Alexy. Pokud řeknete Windows, že jste v Americe, abyste si ji vůbec mohli stáhnout. Bohužel mi ale ani nedokázala říct, jaké je počasí v Praze, takže pro nás je možná k ničemu. A přitom jí dal Intel krásný pruh LED světýlek pod touchpadem, podle kterého poznáte, že je asistentka vůbec aktivní. A ne, bohužel nejde tenhle pruh upravit na nic jiného. Byla by to stylová notifikační dioda. Ale Intel řekl ne. Je tu však řada dalších věcí, které ocení každý. Ten 15,6-palcový Full HD IPS display s velice tenkými rámečky vypadá fantasticky. Barvy jsou dost přesné, kontrast výborný, černá překvapivě hluboká a odezva na dotyk skvělá. Přičemž můžete display otočit až o 180 stupňů. Sice by mohl být pant tuší, ale jinak paráda. I jas je překvapivě vysoký. Na slunci ale hodně kazí čitelnost, zase větší odlesky. Celkově byl ale display velice příjemné překvapení. Za něj velká pochvala. Stejně tak jsem byl nadšený z odemykání obličejem. Intel sem dal totiž ještě senzory pro přiblížení, takže notebook sám pozná, když jste před ním, rozsvítí se a okamžitě se také odemkne. Tohle je patrně to nejpohodlnější možné odemykání notebooků na trhu. Absolutní pecka. Ani mi tolik nechybělo, že tu není čtečka otisků prstů. Odemykání obličejem zvládl Intel bravurně. Dokonce ani reproduktory nejsou špatné. Míří bohužel dost pod základny, ale jsou to jedny z nejlepších repráků svého typu. Chybí jim basy a podobně jako vždycky. Ale když je notebook na stole, tak hraje dost dobře. A software od Intelu s ekvalizérem a podobně se určitě hodí. Škoda, že nejsou ty repráčky vedle té klávesnice, kde je spousta prostoru. Další oblast, která zaslouží velký palec nahoru, je hardware. Intel Core i7 1165G7, 16 GB RAM, terabajtové SSDčko a grafika Intel Iris Xe nezní výjimečně. Protože nejsou. Takovou výbavu má řada daleko levnějších ultrabooků. Tady se ale dostáváme k tomu, že tohle je stroj přímo od Intelu. A to znamená špičkovou optimalizaci.
Bez keců jsem neměl v ruce notebook s tímto hardwarem, který by běžel líp. SSDčko je ultra rychlé a všechny benchmarky na CPU i GPU má Nuke lepší jak konkurence se stejnými specifikacemi. Dokonce i hry běží líp a výkon moc neklesá, když začnete používat stroj čistě na baterii. Tak skvělým výsledkům vděčí stroj zaručeně také špičkovému chlazení. Notebook se umí hodně rozžhavit, ale jen v poměrně malém místě uprostřed základny hned pod displejem a na stejném místě zezadu. Logicky. Zbytek základny je studený i při maximální zátěži. Navíc ani ty větráčky neběží moc nahlas. Výjimečně jsem musel na tomto kousku stříhat minulý Tech Week já a stříhání mixu 4K a Full HD záběru šlo bez problémů. Na poloviční kvalitu preview jsem se nesetkal se zaseknutím nebo pomalou reakcí. Vše bylo maximálně plynulé, rychlé, notebook studený a vážně moc nefuněl. Křičet začal až při renderování, kdy větráčky tak nepříjemně pulzovaly, ale za 13 minut byl Tech Week ve 4K vyrenderovaný. Jen pro představu, to jsou časy, které máme i na některých desktopech v práci. A to jsem ani nezmínil užitečné aplikace přímo od Intelu pro ovládání grafiky a podobně. Díky výborně řešenému chlazení a špičkové optimalizaci silného hardwareu byla prostě radost na Nuku dělat cokoliv. Smekám před Intelem a vážně teď hrozně moc chci, aby začal takové stroje na rovinu prodávat všem. Jsou tu opravdu nepopiratelné výhody, když dělá celý notebook přímo Intel. Nemluvě o faktu, že baterie s kapacitou 73 Wh tu vydrží snadno celý pracovní den, když trochu stáhnete jas. Měření výdrže PC Mark Work ukázalo více jak 9 hodin. A byť v praxi vidím v průměru tak 8 až 8,5 hodin, tak je to s mým používáním pořád dost dobrá výdrž. Jo a jen tak pro zajímavost, Wi-Fi 6 byla super, Bluetooth 5.1 fungovalo také výborně. Nechybí HDMI 2.0, jack pro sluchátka nebo zámek Kensington. Hlavně je ale na každé straně USB-C s podporou Thunderbolt 4 i DisplayPort a nadupaná 10 gigabitová verze USB-A 3.2. To znamená, že nabíjet můžete z jakékoliv strany, což je velice praktické. Nemusíte občas řešit, kam dát tenhle externí disk, kam nabíjení a podobně, když nemáte na nějakém stole nebo nočním stolku u postele místo. Porty si jsou na obou stranách vesměs rovny, až na to HDMI a jack. Za to proklínám svůj starší MacBook Pro. A samotná 65W nabíječka je asi nejmenší svého druhu, jakou jsem u notebooku viděl. Intel Nuke M15 mě bez okolků prostě a jednoduše hrozně mile překvapil. Jo, nevypadá možná atraktivně nebo zajímavě. Má špatný touchpad, plýtvá místem, nemáte moc prostoru později pro vylepšování hardwaru a reproduktory jsou ve spod základny. Je to ale zároveň skvělá ukázka toho, co lze z hardwaru vymáčknout. Je to ukázka toho, co by dokázal Intel. Spousta kvalitních portů, úžasné odemykání obličejem, velice solidní výdrž a výborně vyladěný hardware s ukázkově řešeným chlazením. Plus nádherný dotykový displej k tomu a pořádně bytelná kovová konstrukce. Je tu toho hodně, co by podle mě řadu lidí přesvědčilo ke koupi. Tohle je nejblíž, co se mohou fanoušci Windows dostat k takové té čistotě a strohosti MacBooků s výbornou optimalizací. Kdyby byl tenhle kousek ve 14 nebo 13 palcové verzi a měl pořádný touchpad, tak bych si dost možná chrochtnul blahem. Ale krom těch pár nedostatků jsou tu ještě dva větší problémy. Za prvé je to dostupnost. V Česku na tenhle stroj prakticky nenarazíte. Nikdo ho zatím neprodává ani samotný Intel. Je to přece jen laptop kit, ne produkt určený do volného prodeje. Zatím. A ani jiné menší značky k nám tento kousek pod jiným jménem nedovážejí. Tahle cenovka je nacpaná zajímavými přístroji. A byť má tenhle stroj punc Intelu a ždíme ze svého hardwaru maximum, tak téměř všichni konkurenti mají nějakou specializaci. Něco zajímavého nebo výrazně lepšího, než má Nuke. A když hodíte cenu a konkurenci dohromady s dostupností nebo nedostupností, tak bych neřekl, že se vyplatí nyní někde složitě Nuke M15 schánět. Bylo by to ovšem něco jiného, kdyby začal Intel prodávat tento stroj oficiálně v Česku, což by podle mých informací ještě letos měl. Pak by mohla být jiná i cena a určitě by se potom vyplatilo věnovat Nuku velkou pozornost. O tom vás budu když tak informovat v Tech Weeku nebo dole pod videem. Takže odběr a zvoneček je povinnost, abyste se to dozvěděli. Nezapomeňte, odběr a zvoneček. Nicméně jedno vám řeknu už teď. Chci víc notebooků od Intelu a chci, aby se pořádně volně prodávali. Už tenhle kousek má totiž rozhodně hodně co nabídnout a potenciál do budoucna je obrovský. Tohle by mohla být ta skulinka, jak alespoň v něčem zvítězit s přehledem nad AMD. A Bůh ví, že něco takového Intel teď potřebuje.